Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího let's play tady se mnou z Minecraftu. Jdeme si zahrát večerní Minecraft. Doufám, že to dneska nebude díl jak půl hodiny, protože minule jsem říkal, že to bude jenom na půl hodiny a stejně to bylo na díl. Takže uvidím, já dneska stejně podle mě nebudu mít víc síly a tak. Takže se pokusím natočit co jde a ve zbytku uvidíme. Pustím tam nějakou music, nějakou neúplně Minecraftovou. Přemýšlím, jestli Minecraftovou hudbu vůbec nevypnu. To mi když tak napište i potom do komentářů, protože nevím, co je třeba pro vás lepší, poslouchat nějakou třeba Spotify hudbu v tom videu u Minecraftu, nebo prostě jestli tam mám fakt čistě nechat jako Minecraft hudbu. Upřímně nevím, no. Minecraft hudba není určitě jako špatná, Minecraft hudba je úplně boží, skvělá, když jsem hrál tenis, tak jsem u toho poslouchal Minecraft hudbu. Ale ty songy už se pak už jako neměněj a možná je to škoda a přijde mi, že ta hudba je jakoby, dalo by se říct, je klidná, je relaxační, ale dost často může být už na jedno bardo. Dneska to zkusíme bez ní. A uvidíme, jak se vám to třeba bude líbit, jestli ty jiný gaming songy, co tady pouštím skrz Spotify, tak jestli vám to nebude vadit. Tak jo. A ty zvuky těch koček bych taky mohl zeslabit. Ať vás to tolik neruší. Tak jo, já jsem chtěl dneska... I ty kočky řvou stejně furt na hlas. Máme třeba na 13. Dneska bych to viděl, že půjdeme dolů někam hluboko. Nějaký jídlo zatím mám. Uvidíme, no, jako těžko říct. Tohle beru. Přemýšlím. Tohle ještě vemu. Já nevím, takhle mi to asi jako z těch torček bude stačit, no a tady vyrobím ještě 2 čestky. Ať si postavím nějakou bejsku jako sebou. Nějaký ještě další dřevo by to chtělo. Tohle tady můžu nechat. Potřebuji dřevo. A na dřevo potřebuji sekyrku. Tak. Budu rozhodně potřebovat ještě jeden meč. Já si vyrobím pro jistotu ještě jeden. A potom... Já tady nemám kbelík, tyjo, já to nemám u sebe. Určitě budu potřebovat krumpáč, další jeden aspoň. Já si teda vytvořím pro jistotu ještě 2. Jo, teď jich mám asi už moc, to je pravda. Těch kamenných tolik už nevyužiju, podle mě určitě tu lopatu ještě. Aspoň 2krát. No, ale... Jako vezmi, kam ty jdeš? The fuck? Nevím, no, takhle si to asi jako můžu vzít, na tom není nic jako špatného, si myslím. Pak ty šutry, ty budu potřebovat určitě. Tohle nepotřebuju. Jo. Tohle taky nepotřebuju. Šípy nepotřebuju, nemám luk. I když to je docela škoda, že nemám luk, no, ale to je jedno. A nevím, no, jestli potřebuji zrovna tolik torček, asi ne, ale nic, jdeme dolů, lidi, já potřebuji aspoň ten ironový armor. Půjdem někam, přemýšlím, jak já to udělám, no, jestli se jako dignu rovnou odsaď dolů. Možná by to stálo za to.
Nemyslím si, že na tom něco špatného, že když se tady prostě dignem jako dolů. Takže tak no, tady hodím ty vejce. Tak, výborně. A prokopem se tady někam dolů, no. Nejspíš tady. Třeba. Jo, a na tohle budu potřebovat jako hodně žebříků. A na žebříky potřebuji dřevo, takže si pojďme ještě sehnat nějaké to dřevo. To je první task, který musím udělat. No jo, no. Jako dnešní díl bude takovej nudný, no. Já myslím si, že jediný, co zvládnem, tak je prostě tady natěšit pár toho dřeva. Potom doufám, že se dostanu teda dolů. Možná najdem nějaký diamanty, uvidíme, no. Budou určitě nějaký podzemní fighty, ale moc od tohohle dílu jako asi neočekávejte, jako převratný, jo. Já se hlavně těším potom na ten víc jako late game Minecraft, kde prostě už budu mít ty různý jako farmy. Budu tam prostě mít tu možnost se věnovat právě stavbám jako už komplexnějším. To je ta věc, na kterou se těším, a proto jako začínám ten let's play, protože obecně v Minecraftu jsem se nikdy nedonutil k tomu, abych v tom jako dlouho pokračoval v jednom jako světě. Ale když vím, že začnu jako tady jeden jako let's play a ten bude prostě natočený, tak vím, že na to už nebudu spolíhat jenom já, ale že vlastně na to, abych vlastně v tom pokračoval, tak na to spolíháte už i vy, jo, jako diváci, takže jako tohle je jeden z důvodů, proč vlastně začínám točit Minecraft. A samozřejmě pokud to bude mít sledovanost, tak mě to bude dělat akorát ještě větší radost. Takže jo, pokud to sdílnete si kamarády, pokud mě třeba znáte osobně, tak to určitě asi sdílejte, protože to bude, nevím, třeba to bude někoho zajímat, těžko říct. Jo, vás třeba baví se na mě koukat, protože už mě znáte osobně, tak to ono, můžete pozvat i ostatní. Já přemýšlím, co dál, no. Já tady musím vysadit co nejvíc těch stromů a uvidíme, no. Tamhle je ještě strom velký. Já si myslím, že to dřevo mi takhle asi jako stačí do začátku. Přemýšlím, jestli ty sugarcane budu řešit, asi ne. Tamhle si skočím pro dýně. Už si tady něco zajímavého, asi ani ne.
Tady je víc těch stromů, no. Otázka je, jestli si stěžit zrovna tenhle strom, no. Takový vysoký. A budu z toho mít hodně těch plenků, no. To je fakt. Se nám stmívá. Tady na tyhle saplingy už asi kašlu. Že jako asi by se mi hodili ještě, ale to asi úplně jako nepotřebuji tady na to čekat, nevím. Mám ještě dřevo. Další sapling. No, tady na to už čekat nebudu. Jo, takhle stačí. Mám tady krávy relativně blízko, takže budu mít ty kůži. Potom na enchanty. To se hodně hodí. Mhm. Okay, to jsou nějaký další. Já nevím, mně se tyhle gaming songy líbí. Oni jsou i tak jako relaxační. I tyhle, takže nevím, snad se vám to bude líbit taky. Nevím teda, jaký máte vkus na hudbu, každopádně. Myslím si, že na to není špatný na téhle hudbě. Tohle myslím Alan Walker, nebo nejsem si jistý teďkon. Nejspíš. No. Ale v pohodě. Tady máme další saplingy. To nám ještě popadali. Takže pozbíráme a jak nám se na to obilí, to bychom tady mohli už sklidit nějaký chleba možná. Mhm. No, pak až se namnožím ty villagery, až budu mít dostatek toho železa a udělám si tu villager farmu, tak tohle to všechno mi budou dělat villagery a udělám si z nich takový otroky, ale teď do začátku budu muset tady tohle trošku přežít, abych získal nějaký ty základní suroviny, i to obilí právě, který je taky potřeba na spoustu věcí. Takže tak no. Ale jinak si myslím, že to bude úplně v pohodě. Tady už nic není z obilí. Jo, tohle je asi juice na pokrypově, předpokládám. To opravem. Ne. To já tady nechám asi. Netuším. To něco s tím. Takhle asi OK.
nejspíš... Tak jo. Já tady vysázím další ty stromy. Okolo. Bavíme se tohle, protože to nevypadá dobře. Kolik máme dřeva? Stak. To dá. S tím si myslím, že asi můžu jít do podzemí. S tím lootem. Tak jo. Přemýšlím, jak já se tady vyhrabu nahoru, ale spíš tudy. Bude nejjednodušší. Ještě tady sklidím nějaký to obelí. Začnu sklízet i tohle, protože toho budu mít potom nedostatek, pokud to nezačnu sklízet teď. Tak, to je dobrý. Ty ještě nebyly ready, no. RIP 10 vajec, kámo. Takový kuřata, tyjo. Ještě by to chtělo jednoho najít, jo, tak aspoň tak. Tak, to by mě teoreticky mohlo stačit. Ještě budu potřebovat toto. Tak, to je si myslím jako všechno důležité, co budu potřebovat. Na to, abych se dignul úplně dolů. Nic jiného podle mě jako nepotřebuji.
No, tak jo. Takže jo lidi, tohle je konec již 11. dílu tady Let's Play se mnou z Minecraftu, doufám, že se vám díl líbil. Doufám, že jste si ho užili, že jste si například třeba zrelaxovali po práci, po škole, po čemkoliv. A stejně tak jako já u těchto Let's Playů. Já to obecně beru jako relaxaci a nějaký. Beru to taky jako možnost nějak se jako propojit s tou komunitou online a tak. A rád budu prostě to online publikum, mám v tom prostě zálibu. Vždycky to byl můj takovej hobby. Nevím. Je to zvláštní. Lidi hodně tráví čas jako doma. V dnešní době jsou furt připojený za těma obrazovkama a tak, takže jsem si jako prostě zjistil jsem, že bude fajn, když se takhle s vámi napojím a budu moct s váma autenticky komunikovat a tak. Prostě obecně jako více s vámi jako spojit, aspoň takhle skrz online. A jo, já vám hlavně děkuju, že vás, co jste koukali na tento let's play, doufám, že jste si to užili, doufám, že vám to bylo k něčemu, nějaké relaxace třeba přínosné, že jste si odpočnuli a budu se s vámi těšit na další let's play. Zatím peace.